Ahoj a vítejte u dalšího videa a dnešním videu si ukážeme celou Car Meet garáž. A dnešním videu se taky ukážeme všechny minihry, co se nachází v Car Meet garáži. A když hrajete tyhle ty minihry, tak získáváte levely do vaší reputace. A za vaši reputaci si pak můžete kupovat nový předměty. Ale než se na to vrneme, byl moc rád za like, odběr a komentář a já to nebudu zdržovat a jdeme rovnou na to. A naši garáž tour začneme tady v rohu. A naši první zastávku uděláme u tělech NPCček, což tenhle týpek je race organizátor. U něj můžete pustit Street Race Series a Pure Suit Series. Ale abyste zapli tyhle ty závody, tak musíte být členem. A členství si můžete koupit u Mimi, ale to si ukážeme později. A teďka si ukážeme ty závody. Street Race se zapíná jako klasický závody, že se otevře lobby. A není to nikde ve free modu. Aby to video nebylo nějak dlouhý, tak jsem se rozhodl, že vám ukážu jenom jedno kolo. A to poslední. Tady se můžete všimnout dvou checkpointů. Jedny jsou klasicky světlý a druhý jsou tmavý a to jsou zkratky, kterými můžete jezdit. Takže až budete dělat tyhle ty závody, tak rozhodně sledujte tyhle ty zkratky. Naopak jich může být několik. Vidíte, tady je třeba další zkratka. Jako další tam máme Pure Suit Race, který se taky zapíná v lobby. U těch závodů máte větší svobodu, jak se dostat k checkpointům. A jak se můžete všimnout, tak tenhle checkpoint rozhodně nemůžete minout, protože svítí až do vesmíru, doslova. A tohoto je GTA Online komunita v kostce, místo toho, aby vás objeli, tak do vás prostě budou bourat. Jak můžete vidět, tak ty racy mají nějakou vzdálenost, teď jsme třeba jeli přes celý Los Santos. Tak tohoto byly síly závody a my pokračujeme dál. Car Meet Garage má několik variant spawnování NPC aut. To jsem si tebál, že by se to hnedka rychle okoukali. Na levé straně můžete vidět obchod s oblečením, ale to jsme si ukázali v minulém videu. A tady na levé straně můžete vidět tunírnu, kde můžete vidět díl tam, jak se hráči upravují auta. A my pokračujeme dál. Tady můžete vidět hlavní výhru týdne, nevím, jestli to je teda týdne, ale asi to bude něco podobného jako v kasínu. Abyste tuto výhru získali, tak musíte splnit nějaký challenge, které můžete najít v interaktivní menu. Tady třeba teďka máte Street Race Series, abyste si umístili do top 3 každý den 3x po sobě. No a my pokračujeme dál. Samozřejmě v Car Meet garáži nesmí chybět ani vaše vozidlo. Ale k němu se vrátíme později. A my teďka jdeme za Mimi. U Mimi si můžete koupit členství, pokud nechcete vlastnit autoshop. Taky můžete posunout vaše auto na jinou lokaci. A nebo můžete zapnout takeover, ale na to bohužel nemám reputaci. Na zapnutí takeoveru budete potřebovat reputace level 20.
Na pravé straně se můžete nechat potetovat. A tady napravo si můžete vyzkoušet nějaký nový auta zadarmo. To je všechno a my se teďka vrátíme k autu. Jak můžete vidět, tak tady máme nějaké možnosti. Třeba dvojtemvečkem můžete turovat motor. Gčkem můžete jít do tunírny a ostatní hráči vás můžou vidět real time, jak si upravujete auta. Taky je tady možnost test track. Test track můžete založit s kamarádama, nebo sami, anebo se můžete do nějakého test tracku připojit. A v test tracku teďka můžete dělat co chcete. Pokud nehrajete žádné minihry v tomto test tracku, tak vás hráči uvidí úplně normálně. A když jsme ty minihry nakousli, tak pojďme si nějaký ukázat. A jako první si ukážeme Time Trial. V tomto Time Trialu jezdíte takový okruh v této garáži. A pokud tam trial chcete zrušit, tak musíte vytáhnout mobil a zrušit ho v mobilu. A jako další minihru tady máme Head to Head, která je pro dva hráče. A v Head to Head jezdíte z jedné strany garáže na druhou stranu. A jako další hra je Scramble. A v Scramble naháníte 20 checkpointů po celý garáži. A poslední minihra je Sprint.
Sprint se nachází venku a sprint spočívá v tom, že jedete z Car Meet garáže do nějaký jiný lokace a pak se musíte vrátit. No a doufám, že se vám tour po garáži líbila, byl bych moc rád za like, odběr a komentář a uvidíme se do dalšího videa nebo streamu zase někdy. Ahoj!